Slovo projektor má spousta z nás plný buď s nudnými kancelářskými prezentacemi a další naopak se zábavou. Samozřejmě projektor není žádná extra novinka, ale kdysi obrovsky objemná zařízení dokážou být i takhle malinkatá a mít dokonce integrovanou baterku. Dámy a pánové, tohle je LG PF50KS. Začnu schválně úplně z druhé strany recenze. Proč by měl někdo chtít mobilní projektor? No a okamžitě mě napadají hned dva důvody. Ten první je, že v Čechách, i samozřejmě na Moravě, abych se zase nikoho nedotkl, je poměrně takovou zažitou záležitostí jezdit na víkend na chatu. No a znáte to. Chata někde na samotě u lesa, kterou vám už za dobu, co jí máte, asi 185krát vykradli, že už jste na všechno rezignovali a raději tam nic cenného nenecháváte. Televizi sebou každý víkend rozhodně tahat nechcete, noťas taky ne, no a přesto se chcete po celém týdnu práce třeba v klidu podívat na film, aniž byste ho museli sledovat na mobilu. No a ten druhý případ je třeba v mém případě při videokoučingu lyžování. Ráno polyžujete, pak jdete někam na oběd a tam s celou skupinkou rozeberete případné chyby pěkně někde v salonku restaurace a odpoledne už jdete na kopec nabitý zpětnou vazbou, co máte zlepšit. Na tohle všechno je přesně skvělý tento LG projektor a vsadím se, že klidně vymyslíte i vy spoustu dalších příležitostí. Ten projektor je totiž malý, lehký, má spoustu portů a hlavně vestavěnou baterii, která vydrží až 2,5 hodiny přehrávání videa. Projektor je samozřejmě kompaktní velikosti, takže nedokáže soupeřit s parametry velkých projektorů, no a světelnost je 600 lumenů. To ale si myslím, že bohatě vyváží právě svou mobilitou. Pokud byste se přece jen chtěli přidělat sem na něj držák, zdířka tady samozřejmě je a já už jsem si sem držák přidělal. Z dostupných portů je všechno, na co si vzpomenete. Je tady LANko pro připojení datové sítě, dvě HDMIčka, USB-Ačkový port, výstup na sluchátka a USB-C konektor, který můžete poslat videosignál nebo projektor na cestách nabíjet, pokud nechcete tahat přibalený adaptér. Projektor pracuje v nativním rozlišení Full HD a zobrazení je prostřednictvím technologie DLP. Jak už jsem říkal, svítivost je 600 lumenů a projekční velikost 25 až 100 palců, přičemž výrobce doporučuje za optimální někde kolem 40 palců při vzdálenosti 1,3 metru. Samozřejmě, čím tmavší projekční prostor bude, tím dále se budete moci s projektorem vzdálit, aby byl obraz v pohodě viditelný. Já jsem tady ve svém studiu přes den v pohodě na vzdálenost zhruba 1,5 metru viděl obraz úplně v pohodě. Uvnitř projektoru běží software od LG přesně takový, jako je znáte ze stejnojmenných televizí. Bohužel to není Android TV, takže počet aplikací je omezený. O2 TV nebo Horizon zde rozhodně není, ale Netflix, YouTube nebo HBO Go ano, takže o zábavu je totálně postaráno. No a pokud byste náhodou neměli na chatě internet, tak právě prostřednictvím USB připojíte disk, flešku nebo počítač a sledujete film okamžitě. Bezdrátově můžete také do projektoru streamovat rovnou z mobilního telefonu Android i iOS. U Androidu tam je to naprosto bez problémů, přímo nativně ze systému. U iOS samozřejmě AirPlay nefunguje, takže je potřeba nějaká aplikace třetí strany. Projektor má vestavený repráček, ale tady vám řeknu naprosto na rovinu, že na svou velikost hraje celkem na prd, no a strčí do kapsy třeba i takový JBL Go 2. Na film to rozhodně není, ale řešení existuje. Protože přes Bluetooth připojíte jakýkoliv jiný reprák, tak já jsem osobně připojil Partybox od JBLka a samozřejmě, že byl zvuk skvělý. Daleko důležitější ovšem je, že zvuk nemá žádný zpoždění, což se dost často stává třeba při testování nějakých obyčejných sluchátek. Se pojďte mrknout, jak to vypadá. Projektor vezmete, já jsem se tady přidělal držáček, jenom ho hodím sem nahoru a zacvaknu ho a už jsem si tady připravil jednu z našich recenzí, kterou tady právě teď streamuju z YouTube. Ale nebojte, hlídali jsme pro vás i další důležitosti. Takže takhle to nějak vypadá. Takže samozřejmě můžete streamovat YouTube, ale můžete tam poslat přes Miracast i vlastně vaší obrazovku. Takže teď to připoju. Už vidíte, že se SD se pokouší připojit k vašemu projektoru. A teď už dám jenom play.
Takže takovýhle jeden ze záběrů na přehradu Transfagrašan. Projektor má zkrátka spoustu možností využití a když jsem mluvil na začátku o té chatě, napadlo mě teď další využití. Vzhledem k tomu, že na zadní straně je USB-A port, který funguje naprosto plnohodnotně, můžete k němu připojit třeba takovýhle malej USBčkový hub, do kterého následně zapojíte nejen hard disk, ale i třeba právě klávesnici a myš. Spustíte interní webový prohlížeč a můžete surfovat na internetu. Samozřejmě, že procesor, který projektor pohání typu podle jeho rychlosti, tak na takový snad Dragon 425, takže rychlost není závratná, ale na víkendové přečtení zpráv to rozhodně stačí. No a to jsem se ještě nezmínil o další spoustě věcí. Aplikaci, kterou můžete nainstalovat do telefonu a mít virtuální dálkový ovládání, pokud se vám nechce používat to přibalené v krabici, ale to už stejně určitě všechno znáte z klasických chytrých televizí. Když to tak vlastně zhodnotím a vezmu kolem a kolem, tohle je vlastně chytrá televize, sice bez jakýkoliv tunerů, ale taková, kterou hodíte do batohu, no a jedete někam pryč. Až tedy příště budete přemýšlet o tom, jestli ke známým na třeba venkovní grilovačku vezmete na prezentaci fotek z dovolených mobil, notebook nebo něco dalšího, zkuste si vzpomenout na tenhle téměř kapesní projektor od LG, který vydrží 2 hodiny na baterku. No abyste neřekli, že jsem tenhle projektor kromě repráčku jenom chválil, asi největší věc, která mi na něm vadila, byl docela hlasitý větrák. Hot lampa, která mimochodem má vydržet asi 30 000 hodin, produkuje docela velký teplo, který je potřeba někam odvést. No a čím menší zařízení, tím víc jsou uvnitř všechny ty komponenty nahňácený do sebe, no a tím méně tam mezi nima proudí vzduchu a tím větší tam musíte posílat vzduch větráčkem a proto se víc točí a proto víc hučí. Musím říct, že na recenzi tohoto projektoru jsem se docela těšil a velká škoda, že musím do LG zpátky vrátit. Jinak bych si asi dokázal představit, že by to byla další hračka, kterou bych tahal sebou na jakoukoliv cestu. No a to je myslím asi ta největší pochvala, kterou tomuhle malýmu kolibříkovi můžu dát. Jo, vlastně málem bych zapomněl, cena je 13 790. Díky a čau u dalšího videa.